Já vás teda vítám u naší další hry, je to hra Green Hell, takže můžeme dát teda hrát. Počkej, já jsem vlastně ještě v nastavení, počkat. Tak, jeden hráč. Tady dáme příběh. Já nevím, obtížnost. Tak moc dobrý nebudu, tak já dám třeba tady tu. A dám to takhle. Takže jdeme na to. Pojď, už bys to mohl načíst. No, už to tam máme. Den první. Okay. I'm here. Hey! I made it! Is everything all right? Yeah! You can come up! You do know you have the walkie-talkie, right? You can come up. Just go ahead. I need to find something in my backpack. I bet you want to nap some more. I know you all too well. Maldición. Can't hide anything from you. Very well. You can catch up, yes? The path leads through that canyon. I know. Ty jo, to vypadá dobře. Jaký kámen. Have you tied down the boat? See. Jake, I know that might sound stupid under the circumstances, but I am glad we came back here. To je štěř, ale tady je štěř, že tady bude přede mnou. The place is beautiful. Nech mě bejt! Počkej, nech mě! Still, we can't forget what we came here for in the first place, I know. But as soon as we're settled in, I am off to the Devil Hawk Village. And what if they will not speak to us? Come on, let's not get ahead of ourselves. You're a phenomenal interpreter. If anyone can communicate with them, it's you. Good thing I have an anthropologist at hand, Dr. Higgins. Jo, i to slunce jak normálně září, to je fakt super.
aqui quem perto. Okay, I found the tent. Tá bom, não. Is everything all right? Spacious interior, luxurious cots, not all that fancy. Oh, and there's a dirt floor. As long as it doesn't leak, I am fine with it. Soul Trail always delivers. At first glance, it looks like we have everything we might need. Perfecto. Tak, druhý den. Well, that's everything. We're officially settled in. You know what that means, don't you? I remember the agreement, but maybe we should reconsider this. I'm not sure it's the best idea for you to visit them alone. Cariño, you know I have to do this. It's the only way to make them talk. Oh, don't worry. It'll be all right. Better pick up some wood. Let's have a romantic dinner. Romantic canned beans. Use your imagination. Mám vybrat malý místo na hřiště. To jsou domorodci, no, jak jinak. Úplně domorodci. Jo. To popis. Kůži dětí kvůli té žábě, vlastně. Jo, a tady to jsou ty stromy, no, koruna a takovýhle věci. Jo, jasný. Máme nástroj, super. Já tam to já moc nevidím, já tam mám závěs, počkat. Tak dobrý. Seem to find a bag or two. Are you sure you brought everything? Yeah, everything the porters left. Why? Is anything missing? I'm not sure yet. But it feels that way. Tačí hnízdo. A peříčko. Mám batoh nebo něco takového. Mám na zádech. Kámen. Já to tady zatím tady žádný dřeviny nevidím. Vidím i tě tak liány. Jsou kameny, hele. Klacek. Vezmu tudy, přímo přes tu džungli. No, ona tady cesta je. Jako chce to hodně klacíků, jo.
Ale klacky už jsem teda nějaký udělal. A udělám jich teda víc. Já už teda půjdu zpátky, snad toho mám dost. Je tu velkou kládu, ještě můžu teda rozdělit. Nejdřív malý klacky, jasný. Že inventář se dává jak? Takhle. Tak. Ještě je tři, ty jo. Jsi jich hodně. A teď velký klacky, takže tady to. A ještě 4 mi zbývají. Looks like everything's ready. Oh. Mia, can you bring me a lighter? Remember when I mentioned we seemed to be lacking some equipment? Don't tell me. Yeah, we have no fire. Not a single lighter, nor a box of matches. Nemám zapalovač, to je taky super. Did you check everywhere? You need to do it the old-fashioned way. Well, not the best start of the expedition. Tak jo, no. Klacek, papír a to malý klacek. A prkno. Takže udělat klacek. Klacek mám. Tady dost. Tak, no. Batoh. Jo. Robit. Dobrý. I need to find something dry. Já zase dala se do inventáře. Jo. Znova nevadí. Jo, tak jak teda? Já musím na to namířit. Jo, takhle to asi myslej. Dám tady to, použít.
jak dál? To jak se to dělá? Použít. Jo, látku. Aha, chápu, no. Aha, Ježíši Kriste, to mi napadlo až teď, jo. Prostě já udělám tohleto, jo. Sebrat, vezmu to takhle. Hodím to na zem, jo. Teď to šoupnu takhle. Vezmu to do ruky, no to tam nejde. No to nejde, jo. Nebo takhle. To já k tomu ale něco potřebuju. Suché listy, no tak to počkej. Tak to počkej. Suché listy, ježiši. No. Dobrý, teď už to udělám. Já jsem úplně jeli to. Takže použít. Tak. Teď vezmu tohleto. No ne takhle, ale sebrat. Počkat, what the f? Já jsem se jako nějak zamotal. Tak mám udělat listy, já nebo ne? Takhle. No. Jo, vybereš ptačí hnízdo. No to je tohleto, Liťo. Tak já teda fakt nevím, ale on mi to tady tá píše. A nějak mi to teda nepomáhá. Vyberu použít, ano. Vyberu použít. Použít, ano. Oni rozdělají se, že vybereš tačí hnízdo, látku či suché listy z paru, no.
Jo, takhle, no počkej. Prostě takhle, vložit. Hop, s tím a tam. Hop. Takhle to má být, ne? Ale to já dám sníst. Kde je nějaký hnízdo? Hnízdo jsem měl předtím tady. A tady nic není. Ježiš, já nevěděl, že to tak bude tak těžký, ale jakože... Ježiši Kriste. Nikdo na mě nemluvte. Už jsem na to přišel. Snad. Ne. Jo. Ne. Nepřišel. Ježiši, kam to letělo? A to ztratil. To já se snažím, abych rozdělal oheň, ale ono to nejde. Ani zatraci zapalovač nemáme, protože ho nechala doma. A ne... Ta-ra-ra-ra-ra. Radši nic použít. Tak, nic, nic, už jsem na to přišel. Jenom jsem jeli to. Oh, Mia! The fire is burning. Come, give me a minute. How do you do it? Ach jo, ne, takový trapas tohleto. I am calm. I don't know how to explain it, but strangely, it feels safer here than there. Oh, I don't know. Jaguars, venomous spiders, and snakes. Let's not forget the scorpions. A mere ant's bite hurts like hell. I am well aware of that. But still, we have a chance to achieve something, make a difference. At home, all we could have done was be helpless and wait. I prefer the wilderness. Yeah, you're right. I'm optimistic. If we're gonna find answers, hell, it'll be here. This time we need to pay attention to the slightest details. Last time I must have missed something. Last time, you were only making general observations. This time, we have a specific goal. Nonetheless, I'm a bit worried about you meeting the Yabawaka. Everything will be fine. I need to go alone. We already agreed that's the only way. Besides, they don't seem to like you. They don't seem to like outsiders. They shot arrows at a military chopper. Hard to blame them. Since you published your book, they've been under siege by the media, scientists, doctors. The World Health Alliance established a medical camp and probably performed research, violating the tribe's taboos. But I will convince them. I have to. Jsem nevěděl, co to je teďko, nevadí. Takže. No, jsme vzhůru. Off, normálně, maskačový oblečení na sobě mám. Si to už máš teď. Sušenka nějaká. Thank you.
Mám teda rozdělit, no, mám to v inventáře, dobrý, pro jistotu. Prohledej stan, aha. Ale ty domorodce se chce čekat. Jsem ve vesnici, mi vysílečko, že jsem tu, jo. Jasný. Láska Mia, no jo, už jdu na to. Hello, Mia? Hey, sleepyhead. Finally up? Where are you? I should reach the village shortly. Remember, if you see a totem, do not go any farther. Those are clear warnings. I know. I read your book. Well, I was hoping we'd have breakfast together. You surprised me. That's all. Admit it. You thought I forgot your birthday, didn't you? Well, I didn't. Dám narosky. Seber. Jasný. Seber dárek ze stolu. Diktafon. So, mám číslo jedno. I'm on the expedition with my wife Mia. Hey Mia. Hey Mia. Say hello. Oh. Hello. The tent is up. So, we can start working right away. I'll focus on indexing new species and Mia. Can you explain what you're gonna do? Well, I'm going to meet the Jackpaka tomorrow. You know? Of course you are. But I'm ready, don't you think? I believe so. But it's still dangerous. I know, honey. Don't worry. Okay. That's all for now. It was... Mia? And Jake Higgins, day one. Number one. So, I'm on the expedition with my wife, Mia. Hey, Mia. Hey, Mia. Say hello. Oh. Tak tady to je ten dárek. Tent is up, so we can start working right away. I'll focus on indexing new plant species and Mia. Can you explain what you're gonna do? Exactly what I wanted. It even has solar batteries. And a macro element scanner. Check yourself to see if you're not missing. Počkej, jako hodinky na solár, to si dělá srandu. To chci taky. Chci mít mobil na solární panel. O ne. Tohle distance není něco výživného, jasný. Na dva tyčinka. Jsou tyčinky, jasný. Mám všechno. Nevím zajímat, co je tady to vpravo nahoře. A jako, to je žlutý, to fakt nevím co. Well rested and well fed. Perfect. And keep it that way. We need that brain of yours working at peak performance. I'll try to take good care of it. Have you found him yet? No, as expected, they don't want to talk. They behave as if I am not here. But they haven't driven you away. That's a good sign. You need to convince them that you're one of them. Mm-hmm. Agreed.
That seems to be the right course of action. I will sleep on the edge of the village and only eat what I can find. Just be careful, please. I will. But if I am to live like them, we can't be talking so often. You're right. They're suspicious of technology. If anything goes wrong, I'll leave the village and get you on the radio. Otherwise, you can assume everything is just fine and there is no need to worry. All right. Let's focus on the goal. I'll be focusing on indexing new plant species. I think I saw a few new specimens around here. Jasný, no. Je vtip, kde je sever. Já nevím, kde je sever, ale... To by mě zajímalo, kde je sever. Já nevidím nahoře, jestli tam něco mám. Kde je sever? Jo. Sever je tudy, super. Je to na nord, tak jdeme. To je hodiny, tyjo, to je dobrý. A tady už je liána, pro mě připravená. Co jí udržku? Ne. Mia, I know I was supposed to not call, but the line snapped and I fell down a good 30 feet. Just Mia, are you okay? Are you okay? I'm not sure. Hold on. I'll walk away a bit so they can't hear you. Let me know once you have checked yourself. No. Jo, jasný. That's definitely not good. Je to jenom odřený. Je to jenom odřený, co to je? It's all right. Nothing's broken. Just scratches and bruises. Nothing to worry about. Není špatný. In the jungle, every scratch can be dangerous. You need to patch everything up. You remember how to do it? Yes,
I do. Molinaria. Long, smooth, acute leaf, surrounded by yellow flowers. That's it. Okay, I'll go look for it. You should have it in your notepad. Call me when you've treated your wound. Roger that. Over and out. Tak jo, tak jak se to ošetřuje? Co na to všechno potřebuju? To je hlavní věc, tady to. Jo, prostě listy, ty já u sebe už mám. Normálně dám takhle, dám tady to. Aha, to nejde. To ale na to všechno potřebuji listy a... Ježiš, já to se schoval. Jo, takováhle kytka. Tady to je ona. Jak to streamuje bez problémů. Takže super. Takže teda, tady to. Sebrat. Hop. A mám to. Super. Here I am. All wrapped up nicely. Does it hurt? Not much. Good. Hopefully it will heal fast. So, how are you doing? I'll be initiated in a few days. I am optimistic. I expect to be treated as one of their own after that, and I should be able to ask some questions then. Some elders are opposed to this, though. Luckily, Chief Kuini is on my side. Why are they opposed? I think they were divided even before I joined them. The chief wanted to approach the World Health Alliance peacefully, but a few of the elders insisted on fighting. Now, the Jabahuaca basically have two factions. Sounds dangerous, Mia. Be careful. I'm not in any danger. Told you, I'm optimistic. Jake, please come in. Jake! I said what you need you gay. Here. Jake, please. Please answer me.
Mia? What happened? Mia, speak to me. Mia! What the hell's going on over there? Найди Мию. Bruno. Masak. Hello. Jake, what the hell is going on there? Come on, speak to me, Jake. ¿Por qué no me respondes? Mia! Mia? God damn it, this radio. Hello? Can anyone hear me? I had an accident. I don't know what happened. Please, help? Over. Fuck. A já co tady jde, jako mám teď dělat? Ty, já tady budu se dodržovat šlofíky, no tak to super. A je to všechno, co já jsem se naučil. Takže to je super. Mám najít pomoc. Však to v pohodě. Jedna hodina a 15 minut. Má žába. Jo, to je ona. Jo.
si s ním udělal syrový maso. Chci tu rostlinu, kde je? Známá houba. Co taky rostliny? Tabak. Chyba je červená kytka. Já si nic já nemůžu. Musím jim prostě najít nějakou pomoc. Nějaký kámen. Co to je za zvuky, ale dobrý. God, I'm thirsty. Mám žízeň, no to je taky super. Čak, kde je nějaký kámen? Už to vlastně z toho. Já umírám, že jo? Ale kámen furt nikde.
thirsty. Thirsty for žízeň. Já vím, že máš žízeň. Já umřu. Tak nevadí, tak tam pojedem dál, no. Znova. Ten kamen. To je čistá voda, ne? Aha, nebezpečná voda, to je taky super. Hello? Can anyone hear me? I had an accident. I don't know what happened. Please, help? Over. Fuck. Tady to víme, tady to jsem si četl, tady máme najít pomoc. Na té kalenou louč si uděláme. A bez problémů. A tady jsou ty byliny. Tady to je k tomu, jak se můžu vylečit. Postavit různý jako věci na stavbu. A to vím, jak se dělá. Aha! Ty malý klacky, velký kámen, ale no, to je past de facto. Takže to je super. Já kdybych věděl zase, kde jsou nějaký klacky, ty kameny, že jo, který zase já nenajdu. Tak. To na ta voda jako ubývá. Hnízdo, super. Už si teda de facto můžu udělat ohniště. Takže to je super. Jo, hele, ty mi to tam ukazuje vpravo nahoře, že se můžu vyrobit šíp. Malý klacek a ptačí peříčka 2.
Dobrá zajímavost. Placek. Placík. Super. Kámen. On se odechtěl. Mám ještě vodu. Dělá ta louč. Dva kameny. Jasný, to hned udělám, super. To i hned udělám. Kamen na kámen. Super. Mám nul, mám takovej, jak bych to řekl, jak se to říká, pazourek, jo, se to říká. Larva. Fuj. Já budu jíst ty larvy, jo. Já si udělám louč. Louč. Jak to? Jak se to tady dělalo? Jak se to dělá teďko? Já si to nepamatuju. Jo, takhle. Dobrý. Ale mě to neukázalo. Jak se má udělat to, no? Ale já nemám dostatek klacků, no. Já jsem nejklacký. A vlastně já můžu udělat takhle. Tak. Tak bych to měl vyrobit.
Tak to udělat to... Že jo... To ohniště. No to já vím, ale jak se má udělat ten vzor na ten bohýnek? No to to... Mi ukázalo tady, udělal jsem... A papí... no... Jo takhle... Dva velký klacky mi chybí. No tohle asi nepotřebuju, ale... Ježiši Kriste, tady by dělal bordel. Ještě jeden klacek mi chybí. Ne, to bych měl. To chtěl rozdělit. To se dělá... Jo, malý buď klacek. To, takže dobrý. Batoh. Musím dát jeden malý klacek ještě. No udělat to ne? Nic radši. No. Vidím no. Proč si dáváš šlufíka? Nechci šlufíka. Na začátku jsem to dělal, že jsem potřeboval jeden velký tady klacek a jeden malý. No. Hoří to. Nechci tohleto. To bylo co? Já to chci vzít do batohu.
takhle přes tohleto. Tak. Je mi zajímalo, kde je napsané, jak to dlouho vydrží. Survival jeden den v džungli, super. To nejde, jo. Já vím. Ale ne úplně všechno. Ale nevím, co je tady to za zvuky, to by mě fakt zajímalo. To je hodně znervozní. A ty jsou kde? Tam jsou asi kokosy. To nezničím, vím letím. Stupid piece of shit! Jsem najít velký kámen. Dammit! To je mraveniště, tak to já jsem nevěděl. No tak já nevěděl, že to je... Já jsem se chtěl podívat, co to je, ale mi to... Tak tam je les. Když nevím, co to je, tak se na to musím podívat, ne? Že se vylečím úplně bez problémů. O Ježíši Kriste! Domorodec! Co to je? Hovno, tady na zemi. Čau. Tam po mě střílí bocan. To si udám. Jo, já už nemám vlastně ten nůž. No, to je super. No, ten pozorek, ten kámen. Ten střelej. Takže já se nemůžu vylečit. Já hledám kamínky, jak můžu, ale žádný jsem zatím nenašel, jsem našel. To jsou všude ty kameny. Měly být u vody někde.
co mi to dělá? Zašel. Ale nůž. Nechce ho zničit, vemu. Sklady. Potřeba ty rostliny teďko. A zase mohlo vylečit. Čau. Mě zabil. Tak je super. Až jdeme dál pokračovat, no. A se začal všechno od znova, no nevadí. Hello? Can anyone hear me? I had an accident. I don't know what happened. Please. Help. Over. Fuck. Jana, tak, mám lano, super. Štěrka. Taký kámen. A to... Tady toho, jo. Ještě jedna věc tam chybí. Bude to lano. Tak. Mám takovou divnou sekírku, ale to vůbec nevadí. Ale je dobrý, že se to dá udělat kdykoliv ta sekirka, ale musím hlavně najít šutry, no.
Že to má kokosy, ne? A to už to spadá dolů. To radši ne. Zateplovat. Jo. I boj vodu. A to jo. Já jdu super věcej to. To je... Problém, no. Pět lekví, no to vezmu. No tady už nic nejde, že zpátky. Počkej. Já si myslím, že jsem viděl šutr. Takže tady jsem zase zpátky nahoru. Vez na to. Když ta rostlina něco dělá, ne, to je houba. To vem. Tím se můžu vylečit, ale nevím ještě z čeho, no. Tohle, já vím, že to byla ta rostlina, ale... Mami. Já si teda rovnou udělám ty obvazy. Jenom teda zatím stačí. Já tě pícnu. Ne, neudělá mu to nic. Hezký, šťastný, no. Houby. Když na to přijdu, bude to líp, no. Už na ně žád nebudu, jsem na tom jednou umřel.
Prostě já je furt hledám. Já jsem slepý, ale ještě jsem nenašel skoro nic, on jsou mý klacky. A ten kámen, který já mám jako na ty sekeře, no ale nic jiného. Tady. Můžou být ty kokosy. Co to bylo? Vůbec neviděl. Jo, jsou tam ty kokosy. To sundej. To nejde. Je tady to. Jo. Ooh, it's a map. Or mapa. At least what's left of it. Ježiš, to je dlouhý. A možná to je batoh. Pali mi oči. Možná vím, kdo to psal. Lambda 2. Doesn't ring a bell. Já jsem teďko tady. Tohle, to je dobrý. Mám tady ten nůž. Mám ty klády. A dá se to opravit, nebo ne? A nic mi to teda neukazuje, ale asi ne. Malý oheň. Potřebuje předmět ohýnek, jasný, no. Zemou, k čemu je tady to? To bude asi na zvířata. Jsem na tom. Já ještě dobrý. Dřevěný uhlí. Kdyby se tady to dalo dát pryč, tak bych tady možná udělal i ohýnek. No jasný, ale.
Velký kameny potřebuji 4. A malý kameny 8. No, to je super. Takže tady to. Nevím kam to dá, nic nevidím. Nevím, tak třeba sem. Nemám všechno. Já jsem tady našel hnízdo. Takže abych stejně neudělal oheň. To je taky super. Hnízdo u sebe. Vlastně, že nemám. Já u sebe nemám hnízdo. To je super. Jak pálíš? Však, tak to jo. No, to vidím. No, možná vypadá, že v tady, to byla asi ta vesnice, nebo tak nějak. Protože ona tady byl všem napsala a oni ji totiž spálili ten baťoch. Mám udělat nějaký nápoj, aby se mi obnovila to paměť. Mě by zajímalo, co to malé uděláš. Já se tady na to zkusím podívat. Takhle. Takhle. To mám. Vody už mám pryč. To hnízdo prostě musím najít.
common. You see this one? To jsem tak můžu, ale ještě jsem to ani zatím za celou dobu nenašel. Já bych rád něco našel, ale tak ono tady nic není. To samý liány, všechno různý, ale žádný jídlo. Teda vodu. Že tady jsou listy, ale to by asi k ničemu. Taký kalíšek. Žádný záznam. Tohle myslíš, jo. Nic prostě. Jestli myslíš ty malý, ty, tady to je jenom... Já mám tady to bohýnek, to je jediné, co tady můžu dát. Jak vidíš, nemůžu dát s tím nic. No, prostě nic. No, ale ty získám jak? Ale ty kokosy. Tak
To bych je měl najít, ale... Máš tři stromy s kokosama, a tady žádný kokos není. Rád bych jsem se napil. To se snad bude hledat líp. Měl být tady někde. Ještě ani to hnízdo jsem nenašel. Ani na oheň, nic prostě. Mraveniště. Koukni se na hodiny. Nemáš vodu, to je super. Velký kámen, to jsem si pomohl. A z jídla by se měl dostávat vodu taky, ne? Sacharidy. Měl se tuky. Co dá jíst? Disgusting. Ugh. No, vím, že to je, no.
Byl kovený. A dává to bílkoviny. Už to začal jíst ještě, ne? Jsi krásu. Fuj! Tyjo, můžu si udělat boheň. Vajíčko. Našel vajíčko. Thirsty. No. Červy. Fuj. Hyperní post. Nemám vodu. Polivku asi neudělám. Aby stačilo aspoň dva kokosy, tři. To by úplně stačilo. Nebudu. Jsem parkourista. Všechno mi to tam dává bílkoviny, že jo, a takovýhle věci a nic se jí toho zatím nepotřebuju. A po vodě furt nic. Můžeme udělat ta špinavá voda vůbec. Nebo... Těch kamenů mám už dost. Najednou teď najdu kameny, chápeš to? Když už je nepotřebuju, tak je najdu. To se mi ho. Ale. A mám ho. Všechno malé klecky, které já mám plný. Já jsem chtěl dát batoh. To vím. To asi je něco zatím by bylo to ohniště, no. To je pravda, no. God, I'm thirsty.
Sušit je. Počkej. Nebo na ní kurt. Dám zpracovat, mě to udělá. Malá hromádka listí, no tak to je potřebuju. Počkat, hele. Hele. Hop s ním tam. Je tam. A jak? Dosu čárny, Magore. Nejde. Nic tam vložit nejde. Jde. Listí. Listí tam jde sušit normálně. Thirsty. Jdi pryč. Hlavně si toho kraba si myslím, že to dá taky vodu. Prosím. Já, prosím. Modální zámak. On dá furt nic, no. Ježiši Kriste! Udej to ze mě! Tvoj pijavice. Zkusím schodit stromy, jestli z něho něco vypadne. To by se asi nepomohl. Vůbec jsem se nepomohl. Ale počkat, vlastně koukal jsem, nevím, jestli si to pamatuju. Ale normálně, jak jsou stromy, jak prší třeba, tak ono to je na listech. Tak ono se to dalo vždycky pít. Ono to byla jako obrovská kapka, ale tady fakt nevím, jestli to je. Ale to už je hodně velká doba, co jsem na to koukal. 2 roky zpátky to bude. A my se tady prochází jak... Je uživo, on se tady procházej. To to chcíplo. Dobrej žij. Mm-mm. Ah.
Já pak fakt vidí všechno, ale... Fajn, co mi tady ta huba. To ty červy, no. Jak jinak. Já to prostě musím nějak přijít, já prostě už nevím. Musí to nějaký. Nějaký to ale. No, hromádkovický furt jenom. Dá se to jíst. Ale nedalo mi to skoro nic. Takže jsem to vyzkoušel, no. Jako já nevím, no. Co mám dělat teďko? Už tady nic není. Samý kameny najednou. No, bad idea. Přibyla. O 40. A dobrý. Teď už vím, jak na to. Protože ty se napiješ, bude ti teda na zvracení, ale přidá ti voda. Takže to musíš pít tak, abys nebyl. Mě to chcíplo, já se tady vůbec. Tohle je noblý, pořádně. Já chcípnu úplně na všechno. Pečko. Já to nesmím do sebe tak tolik hládovat zase, že jo. Tak pro příště budeme vědět, co máme dělat. Voda, která je nebezpečná, tak ta by tě měla úplně totálně zabít. A z tady ty by tě měla být trošku nablití, protože v té hlína a všechno bordel, že jo. Zatím bych měl být jako vyřešený de facto. To musím nějak zjistit.
potřebuji se napít. Tak. Trošku se vyzvracím. Aha, tak nic. Teď mám i hlad dokonce. Já jsem chtěl dát deník. No, bad idea. Já těm roce nic neudělám, no. Můžu se začít znovu, ale už de facto už trošku vím jak na to. Ale je to těžký. No ale jak, že jo? No. Já bych se netrápil, tak možná hledu i teď. Fondlel si. Hungry. I need to rest. A on bych umřel takhle, no. Hodně dlouhý život. 7 minut. Aha. To teď bych potřeboval Maxima. Na tu není. No. Škoda. Zrovna bych ho potřeboval. Vím. Hello? Can anyone hear me? I had an accident. I don't know what happened. Please. Help? Over. Fuck. Potřebuji helpnout. To je někdy i takhle na listu, víš? Takhle na listu, rovně se napiješ. Ale bylo to tak.
teď koukám teda na internetu, jestli to tady někde je. Aha, já tam musím najít nějakou řeku, který se dá pít. Tam někde totálně daleko. Takže teďkon, já se tam jdu teda dostat, potřebuju ty kameny. Tak to asi dlouho netrvalo, takže dobrý. Teď už mám najít klacek. Ne, není. Ne, vůbec. Sekerou. Čím jiným. Sekera, co já si nesrandu. No tak to už bych ho ale našel. Já bych ho pod nohama. Já furt někde lítám okolo stromu a tak. Takže já se chci rychle dostat tam, kam potřebuju. Jsem koupil někde jinde. Co houby? No, já jsem úplně někde jinde. Ne, jsem tu, já jsem přišel z druhé strany. Že mapa, kde to jsme četli. Lambda 2. Doesn't ring a bell. Já jsem tady dole, to vidíš. Tady dole, u té stavby jsem. Tady ta stavba, ty nevidíš. No, tam jsem. Protože se podíváš, tady hned teče řeka. Takže...
Klacek, klacek. Malej klacek, ten nechci. Ale vezmu ho. Klacek, nůž. Všem by už by to mohlo jít. Nejde. Počkej, já to zkusím takhle. Jasný, myslím, že to jde. Kokoslano. Kokosový bydl. No kde jsi? Dobrý. Zpátky, zbuď se. Vypít. Zpracovat. Jo. Protože jídlo a takovýhle věci mít já budu, no. No se dá jíst. Jo, dá se to normálně sníst. Jo, takže sníst. Jdu zatím hledat věci. No, je to těžký, no. Tak. No to je jako z kamene, no prostě keramika, no. To vím. No, keramika se dělá z hlíny. Vím. Toho tam musíš mít. Koupat. No, vem tu knížku. No, tak. Ne. Slyším zatím jenom zvířata, ještě nejhorší.
potřebuji tady ty 4 velký klacky, abych to udělal. Nemám, já si vyrobím potom. Materiál na to mám, takže úplně bez, úplně v pohodě, jo. To můžu se kdy udělat 2 dokonce. Jo, lano, mám to. Ale 20 velkých klád dlouhých, super. Jasný, já to vidím. Já proč se to umyju. Tyhle já nesi vezmu. Co ještě neprší? To je ta řeka. Ne, to je ta řeka. Jo, poprchává, no, poprchává trochu. Voda! Plnou. Až přestala pršet. Já jenom rozlít, to je škoda, kdyby jsem si to dal třeba do baťohu. Jo takhle, tak to jo. To blbě vidět. Ježiši, to jsem... To je ten malej! Že jo? Pravda, ne? No jasný, já jsem rozdělal toho malýho. On zděl maso. Syrový. Tak to si ho teda ničit nebudu teda. Shooter. Vidím ho, kanca jednoho. Nejsem moc, co jako znamená tady toto vlevo. To bude asi ta, tady to bude asi ta špína, no. To by mi to ukazovalo lupu. Ale lupu tam nemám. No, počkat. No, jako ví.
Jo, máme takový špinavý, vidíš ty prsty. No. Jo, byla to špína. Jsem našel na začátku úplně. Ne, no, na začátku, jak jsem šel po tom mostě, tak tam jsem ho potom našel. Já jsem přišel ze zadu, no. Já vím, kudy jsem přišel. Já jsem přišel tudy. Tady odtud. Byl tady nahoře. A tady byl někde. Jaká jeskyně. Já tam nic nevidím. No to je strašně tmavý. Ale nic tu teda není. Já bych našel ty kokosy, mu to bylo pod těma stroma, pod těmi tady tím stromy, no. Já nevím.
Asi když přežiju asi jeden den, tak ten den se uloží, si myslím. Padni. No, jdu na to. Jo, vím, kde jsem. Tak jako jsem našel tady té straně. Tady takhle, no. Zase ztratil. Nevím, teď přesně nevím, kudy jsem šel. Tam totiž úplně někde jinde. Tady totiž asi něco je, tady přede mnou něco svítí. Ne, tady něco je. Ne, tak není, ale vypadalo to tak. Nebo za sebou to nemám. Já nic nevidím, kdyby bylo světlo, abych viděl. Jsem tu.
Tak musel jsem se chtěl napít. Ukázal mi tu lupu. Furt tým vody je málo. Já jsem nic nevypil asi. Když já to vzal. Si lehnu. Thirsty. To se tam musel napil. Potřeboval si udělat ten vojínek. Je brz. Nejde. Jo, hledá ten kokos. Tam vzal květ. No má květina. Já vím, kde to bylo. Bylo tady.
Fuck. Kde jsem šel, jo?
Fuck! Kde to je? Co jsem to chtěl teďko? Jo. Esko. Jsem tu, dobrý. Nejsem, úplně kde jinde. Skoro všude. Mě zajímalo, proč ta... Já si nemyslím, že to jsou domorodci, protože by tam normálně lehli. Protože tady to je, z nich se potom stane prach. No, podle mě jo. Trust me, no. Hele, to si děláš. Víš proč? Protože to teď vyrostlo. Já tady chodím furt dokola úplně stejnou cestou. Takže já si teď de facto můžu udělat tu zahrádku, udělám si tam banánovník. Mělo by to jít. Po mě střílej. Je? Jo. Just give me that one second.
Teď jsem se napil. Mi to nepřijelo vůbec nic. Protože teď to začalo na to... Začalo teprve do toho pršet. Já jdu spát. Teď to mám to furt. No teď jsem se na to podíval. Já jsem měl to a jsem si to všechny ty banány, no nevadí. Tě už všechny... Zkažený. Uzvracím. Nic zkaženýho jsem nesnět. Ono neprší. Go away.
God. We'll never get out of here. Go away. Go away. And I haven't lost my mind yet. Nevím, já prostě umřu a já to nechápu, to jak nejde. Já mám všechno na nule. Tak nic, ale jak já budu končit, no, takže jestli se vám tohle streamil, tak můžete dát follow, budete na YouTube, takže tam můžete dát like, odběr. Já si zkusím něco o tady tom ještě něco zjistit, jo. A teda uvidíme se zase zítra. Čus.